materiál, který vidíte před sebou, který máte, jsme vydali v podstatě opakovaně a tentokrát se bavíme o dokumentu, který na podkladě statistických dat, ať se to lidem líbí nebo ne, tak statistická data jsou strašně důležitá pro to, abychom uměli dělat prognózu vývoje zdraví obyvatel Libereckého kraje. Zhruba 450 tisíc lidí s jistou diferencí východ, západ, střed a tak dále, tak máme tady zobrazené a o tom potom promluví kolegové. Úkolem kraje je nejenom zpracovat tento dokument, ale také se podle toho chovat ve smyslu určité propagace, ať už zdravého stravování, zdravého pohybu a tak dále. Tento materiál byl schválen Radou Libereckého kraje a na vědomí to vzalo i zastupitelstvo Libereckého kraje, kde překvapivě k tomu nebyla žádná diskuze. Ale v současné době se připravuje a je vlastně teďka v mezirezortním připomínkovém řízení velký strategický dokument České republiky Zdraví 2030, který má několik pilířů, má tři hlavní pilíře a ten první je zaměřen právě na podporu zdraví a na zlepšování zdraví obyvatel České republiky. A v podstatě už i tenhle ten dokument v rámci těch akčních plánů, které tam jsou za jednotlivé cíle, které jsme se domnívali, že na základě těch statistických dat, které vám teď za chvilku představí pan doktor Valenta, jsou důležité, abychom se jimi zabývali v příštích letech, tak my jej budeme dál ještě zase upřesňovat a dopracovávat a neustále na tom budeme pracovat. Ta ocenění, která jsme od Národní sítě zdravých měst získali, protože Liberecký kraj je členem Národní sítě zdravých měst, což je platforma, kde jsou jednak zdravá města, ale i kraje jako takové nebo mikroregiony, tak Liberecký kraj je v této síti od roku 2010 nebo 11, tak jsme získali už první ocenění v roce 2011 a to druhé v roce 2017 a právě je to za to dlouhodobé věnování se té podpoře zdraví a prevenci, ať primární, sekundární prevenci v oblasti tedy podpory zdraví. My jsme vám předali několik takových slajdů, které vlastně v těch úvodních třech obrázcích vyjadřují to, co je vlastně zdravotní politika a proč se jí máme zaobírat. My každý z nás si valíme nějakou kouli do kopce svých rizik, dispozic, ohrožení zdraví. A zdravotnictví nám v tom pomáhá, abychom to individuálně byli schopni řešit. Nicméně je a jsou efektivnější vlastně podoby ještě další, které mohou tu naši cestu a ten boj o to zdraví významně zefektivnit a zlepšit. A to je to, že ten kopec, do kterého to valíme, můžeme snížit všeobecnými opatřeními na úrovni celé společnosti, které mohou mít charakter legislativní, mohou mít charakter finanční, mohou mít charakter zdravotně sociálních opatření a spoustu dalších nástrojů, které ta společnost má, aby vlastně pomohla nám to zdraví dosáhnout. A o tom je právě ta role té společnosti a té zdravotní politiky jako takové, která není jenom o zdravotnictví, ale je to o veřejném zdraví, je to o tom, jak všemi nástroji, které společnost má, dosáhnout optimální zdravotní stav populace. A o tom je vlastně tady ten materiál, který se vám snažíme vlastně teď tlumočit a který je vlastně takovým důkazem toho, že v té pracovní skupině jsou zastoupeny vlastně všechny rezorty a části společnosti, které mohou do toho zdraví jakýmsi způsobem promluvit, ovlivnit, přijímat opatření. A já jsem v podstatě gestor odborní části celých těch našich snah a projektů a té politiky, takže jeden z příkladů je tedy snaha koordinovat a předcházet a pečovat o onkologicky nemocné pacienty v regionu.
je to úkol, který je trvalý, který sebou nese odtabuizování tématu, odmítizování toho tématu. Je to úkol, který byť snažíme už asi 15 let nebo 17 let, přesně nevím, o to společně s mými kolegy, tak se neříkám, že úplně nedaří, ale je to prostě proces, který je nekonečný. Nás velmi zajímá prevence a vlastně předcházení chorobám, anebo to, aby v rámci zdravotní politiky, když už nebyl výskyt snížen, tak aspoň byla taková situace, že pacienti budou přicházet v těch stádiích nižších, aby byli náležitě a pokud možno co nejlépe poučení, aby samozřejmě i naše výsledky podle toho byly co možná nejúspěšnější. Skutečně my to zažíváme dnes a denně v našich ordinacích, to, že skutečně jakákoliv aktivita, a to včetně té vaší novinářské práce, může nějakým způsobem dlouhodobého pohledu vlastně výskyt nádorů a výskyt pokročilých nádorů nějakým způsobem ovlivnit. Takže k tomu vyzývám teďka i já vás, abyste se o to snažili, protože to je bod skutečně nekonečný.